Já jsem dneska měla na oběd pizzu. Já měl těstoviny carbonara. A já jsem dneska byla na pohovoru. A já se hlásil na Česko-německé fórum mládeže. Co? Proč tam vůbec chceš? Teď se musíš připravovat na zkoušky a ta přihláška ti zabere strašně moc času a energie. No pro mě to znamená teď anebo nikdy. Je to jedinečná příležitost zabývat se opravdu něčím, co mě baví. A k tomu konečně začít používat němčinu v praxi. Tak třeba na gymnáziu jsem měl příležitost dokonalit svoji angličtinu díky Evropskému parlamentu mládeže. No a teď je na čase zdokonalit další jazyk. Němčinu. Jelikož jazyky jsou teď důležité, jak oba víme. A Česko-německé fórum je k tomu skvělá příležitost. A jásal jsem, když jsem se navíc dozvěděl, že hlavním tématem je vzdělávání. Věnuju se tomu odborně už teď a v budoucnu chci být reformátorem vzdělávacích systémů. A věděla jsi, že Homo sapiens teď využívá maximálně 10% svého mozkového potenciálu, ale doba vyžaduje víc. No a to je můj cíl. Čím si myslíš, že přesvědčíš, aby přijali právě tebe? No tak je týmový hráč. Excelentní týmovou spolupráci lze hledat právě na zasedáních již zmíněného Evropského parlamentu mládeže. Tato organizace přibližuje mládežníkům fungování Evropského parlamentu v praxi, podporuje mezinárodní komunikaci a učí řešit celoevropské otázky v angličtině. Na zasedáních se nezapomíná ani na zábavu a socializaci. Angažuji se v této organizaci již několik let a můžu jí vděčit za mnohé. Týmovou spolupráci vidím jako velmi progresivní nástroj jakékoliv práce a učení, o čemž bych mimo jiné chtěl diskutovat na Česko-německém fóru mládeže a v budoucnu tento nástroj prosadit mezi běžné vyučovací techniky. Je pracovitý. Dmitrij je společenský. Vytrvalý. Je kreativní. Určitě znáte ten problém. Potřebujete nové lidi do svého týmu. A víte, co to znamená? Spousta hodin strávených vyčerpávajícím pročítáním e-mailů, životopisů, dopisů a přihlášek, odpovídáním na dotazy, řešení technických problémů a těžkým rozhodováním. No nezní to příšerně? Existuje však usnadnění tohoto problému. Jmenuje se Dmitrij Gladký. Jeho přihláška zabere jen minimum vašeho času, pobaví vás a ušetří vás těžkého rozhodování. Tak snadno to jde přijmout tohoto výjimečného potenciálního uchazeče. Těžit pak můžete z jeho originality a schopnosti nahlížet na problémy z různých úhlů pohledu. Dmitrij Gladký oplývá množstvím zkušeností v oblasti mezinárodní komunikace a týmové spolupráce. Budete doslova nadšenýho zápalem pro téma vzdělání. Tento uchazeč nabízí úžasné vlastnosti týmového hráče, pracovitost, vytrvalost, společenskost a kreativitu. A k tomu zdarma trvale pozitivní naladění a optimismus. Ale to není vše. Navíc při rychlém přijetí obdržíte zdarma jako bonus jeho asertivitu, tolerantnost a otevřenost. To vše jen díky jednoduchému přijetí mezi členy Česko-německého fóra mládeže. My bychom Dmitrije brali, a vy? Já jsem dneska měla na oběd.
A teď je na čase zdokonalit další jazyk. Němčinu. To zdokonalit další jazyk. Němčinu. Jelikož jazyky jsou výjimečné. Proč výjimečné? Co? Proč tam vůbec chceš? Teď si musíš přihlašovat... Reformátorem vzdělávacích systémů. Ještě jednou. Nejsem sám vědět. Určitě. Technických potíží a těžkým rozhodováním to neřeknu v souvislé větě. A netočku. No pojď si dodá včil. A víte, co to znamená? A co jsem řekla? Odpovídáním na dotazy, řešení technických problémů a řešení... Netechnických problémů. Těžkým rozhodováním, se na těžké rozhodování. Odpovídáním na dotazy, řešení technických problémů a... Těžkým rozhodováním. Těžkým rozhodováním. A těžkým rozhodováním tam nebude. Stopni to, už to netočíme, nebude to tam. No nezní to příšerně. Existuje však usnadnění tohoto Usnadnění tohoto je úplně jednoduchý, takže znova. Tak snadno to jde přijmout tohoto Tak snadno to jde přijmout tohoto výjimečného potenciálního uchazeče. Těšit pak můžete z jeho... Tak snadno to jde přijmout tohoto výjimečného potenciálního uchazeče. Těšit pak můžete z jeho schopnosti a Těšit pak můžete z jeho schopnosti a originality řešit problémy z různých pohledů. Těšit pak můžete z jeho schopnosti a... Můžeme ticho? Ale to není vše. Při rychlém přijetí obdržíte jako bonus tyho. Cože? Počkej. Proč ty směješ? Mi teď přišlo strašně vtipné. Při rychlém přijetí. Co to Ale to není vše. Už můžu? Já se dívám, ne? Ale to není vše. Při rychlém přijetí... Ale to není vše. To vše, teď bylo úplně blbý, tak počkej. To vše jen díky... Já jsem ale fakt blbá, počkej. To vše jen díky jednoduchému přijetí... Tak a musím blížit vám svět, teď už fakt, ale jako mám to strašně jednoduchý, takže... To vše jen díky jednoduchému přijetí... To vše jen díky jednoduchému přijetí... To vše... To vše jen díky... To vše... Vaše marketingově. To vše jen díky jednoduchému přijetí mezi členy Německo-Česko. A my bychom drinky je brali. A vy? Co jsi řekla? Co je? Co je na to? Už to máme dobrý špil. Tak jo, tak to už vyladí. A co jsem řekla? Jo. A my bychom drinky. Tak jo. Je to náročné. Je to dojet. Je to pavidel zatím. Nevím, jak to bude pokračovat dál. Den 28. 3 dny nejednání nepili. Jako fakt nemáme sílu. 6:11 za vás. Už jako je trošku ty vztahy začínají být takový napjatý. Je to kolotování. Už já ani nemůžu sedět, prostě už musím stát, protože už nemůžu sedět, tak bych chtěla. A my bychom drinky je brali. Co je? A co ti teď se nestalo? Já se čekám, že to stane. A co? Já si se nestaví, že to je poslední, to se nestane. Tak to tady pokazují ty statistiky. A my bychom drinky je brali. Pojď. My bychom drinky je brali, a vy?